jako za tebou to docela svítí, no, ale jak říkám, hele, jedeme na punk. Jdeme na punk, já to teda uvedu ještě jednou. Já si můžu ještě sednout nějak jinak. Pohodě? Já si myslím, že v pohodě, jsi to takhle viděl. Já myslím, že hlavně půjde o ten obsah, co řekneme, a taky takový jako... No prostě fakt ten pokec. Každopádně první podcast, Butovka podcast, jsme tady s Leo Brichtou. Děkuju moc za přijmutí pozvánky. A já jsem říkal na začátku, ten podcast tady si myslím, že bude spíš o takovém pokecu. Nebude to úplně jako, myslím si, že dostáváš ty samé otázky taky dost často, že jsi jako zvyklý na to. To jo, ale v první řadě vás se taky všichni pozdravit u tohle podcastu a doufám, že se vám bude líbit, že vám řeknu něco, co vás bude zajímat. Mě třeba osobně zajímá, protože myslím si, že jsem vás ještě nikdo nezeptal a budu rád první. Co si myslíš o Clubhouse? Protože jsem včera viděl, že tam dáváš na, že v 8 máš nějakou, jakože jeden stream a pak nic už. Hele, o Clubhouse, co si o tom myslím? Skvělá aplikace, super nápad. A musím říct, že včera se to trošku zvrtlo. Nečekal jsem, že tam přijde tolik lidí. Bylo tam okolo 100 lidí. Přišel tam Patrik Kincel, přišel tam Vláďa Videos, přišel tam ten youtuber Datel s Jenisem. Takže shoutout, že moc rád děkuju, že jste se tam zastavili, Patrik Kincel, skvělý MMA zápasník a fakt jsem nečekal, že se jen tak prostě víš co, jako připojí, protože já jsem to chtěl mít jako spíš takový FAQ, že se mě tam budou ptát lidi, víš co, na různý kraviny, že prostě můžou zvednout ruku, já jim prostě řeknu, zeptejte se mě na co chcete, já vám odpovím a budu to dnes to dělat na pravidelný bázi, protože musím říct, že mě to bavilo, ta interakce s těma fanouškama, protože já fanouškům neodpovídám na Instagramu a vlastně skoro nikde a nemají ani šanci mě někde jako potkat, tak si myslím, že tohle je skvělý a můžou jako zjistit, že jsem taky jako normální týpek, jo? Který akorát prostě se rád pere a dělá to, co ho baví a jsem trochu živý důkaz toho, že když něco děláš a baví tě to, tak se tím dokážeš i jako trochu uživit, jo? Takže... Přesně mě jako působíš, jak, když to řeknu blbě, jako kluk od vedle, co se prostě jenom občas rád pere, víš? Nebo se jako pere. Zdor, jako, no jako, to možná zní divně, ale jakože prostě nejseš, víš co, úplně jako člověk, který by přesně byl, hele, já jsem tohleto, ty prostě děláš to, co tě baví, jakože to žiješ. A to si myslím, že ten Clubhouse je přesně jako úplně krásná aplikace k tomu, že ty lidi fakt zjistějí, hele, on je jenom člověk, víš co, jakože i když tam nemáš třeba způsob, jak psát nebo tohle, tak prostě chce to trošku koule se zvednout a prostě říct něco do toho mikrofonu před 100 lidí, víš co. Jasný, tak, ano, tak to opravdu je. To je ono, no. Je to tak. Takže třeba právě jsem se chtěl zeptat ještě na toho, samozřejmě na Gregora a takhle, že jo, co si o tom myslíš a třeba o té poze, víš, jakože hrajou ten trash talk a tohle, protože se mi zdá, že na to ty úplně nehraješ. Nebo nevím, jak to funguje. Hele, já na to nehraju, protože většinou s každým s tím zápasem, tak se s ním znám a přijde mi blbý, víš co, jako přetvařovat se, já se furt snažím chovat stejně, ať se zapnou kamery, nebo ať se s někým bavím, já jsem furt stejný debil. Já si srandu, já jsem prostě furt stejný, já jsem pořád, prostě pořád stejný a nechci hrát nějakou pózu, jo, nebo tak. A samozřejmě, jako když se zapnou kamery, tak chovám se trošku jinak, než se chovám jako v reálu, když se jako beru trochu z prostý slova a takovýhle věci, ale ten trash talk tady, myslím si, že na OKTAGONu prostě je to malý rybník a úplně to nemá cenu. A když se s někým znáš, tak mu přece tak on, já ho nechci jako urážet. Jo. Kdybych proti němu něco měl, tak samozřejmě ten trash talk asi trošku rozjedu, ale většinou to byly všechno jako normální kluci jako já, když má, co mají stejný cíle jako já. Já nikomu nechci podrážet nohy. Jo. No to chápu, že tady je to ještě jako tak nějak se to rozjíždí, když to řeknu lbě. Jakože v té Americe a takhle to bude určitě větší, že prostě když na někoho nadáváš, tak výsledku ani nemáš šanci se s ním třeba setkat. Jinak než ten fight. Takže rozumím, že tam třeba už je to i o tom marketingu a jakože ten trash talk k tomu třeba občas patří, ale... Cannabido, ty znáš psa? Hele, jako děláme pro ně teďko, my máme rozjetý business Little Deal, CBD, a to je, že rozvážíme CBD po Praze. Takže já se s ním znám, byl párkrát u mě, tyjo, ty už jsou léta, byl párkrát u mě na soukromce a shoutout, Cannabido. Cannabido určitě, teďko ještě Bonghemia nám poslala, takže jako je to super. Hele, dobrý kluk. Byl s ním fakt jako dobrý pokec, no, musím říct, že vyšel vstříc všemu a skvělej jako, přesně tak. Ale chtěl jsem si zeptat,
Teď nevím, co přesně jako z toho, protože ono je to všechno, já se to moc nevyznám, já se moc nevyznám v tom MMA, o tom lidé. Jako já znám, já ve výsledku znám MMA a tenhle ty bojové sporty z podcastu Joe Rogana, víš, co jestli něco říká. Jenom, znám prostě jenom jako, nevím, co je grappling třeba, a proto jsem slyšel hodně grappling. Hele, tak grappling ti nastíním, to je takový to, když takový to na zemi, jak se perou, no, jak bez úderů, jasný, to tam je, takový, je to trošku teple, vypadá to trochu teple, ale jako zdání klame. Moc teplý to není, ale ne jako grappling, to je, jak říkám, na zemi většinou, tam jde o nějaké jako upáčení soupeře, jasný, nasazení nějaký páky, škrcení a tak dále, no, grappling je bez úderů. Hmm. A ty si, já jsem právě slyšel v hodně rozhovorech a takhle, že tě teďko chválej za to a že ty si vůbec jako za grappling, že grappling? Posledních dvou zápasech mám pocit, nebo je, co jsem slyšel. Ty vole, já grappling. Právě že tohle to vždycky je od tebe ten feedback, že to není tvůj ten? To je úplně ten největší paradox. Já grappling skoro vůbec netrénu, nebo jako trénu, ale já se zaměřuju prostě na to, co mi jde nejvíc, a to je prostě striking, to je prostě kickbox, box, muay thai, jo. Rozvíjím se v tom, v čem si myslím, že to má pro mě největší smysl, a já na grep, jako samozřejmě na zemi umím, málo, ho jsem tam hodně podceňovaný, ale jako já trénuji s Davidem Kozmou a jako já grappling ovládám, myslím si, že na docela dobrý úrovni, a právě zdání klame to, že já jako jsem striker, jo, dobrý postojář, tak i umím na zemi trochu kousnout. Yes, yes. Ale to je právě poslední dva zápasy, ty vole skončily škrcením a já jako skoro... Není to tvůj úplně jako styl, no. Prostě. Ne, není. A no. Jak často trénuješ třeba takhle právě? Nebo kolikrát denně možná spíš? Podle tréninku, jak jako trenér řekne. Spíš jako celkově ten trénink, ne jako úplně ten grappling, ale jako kolikrát týdně máš třeba trénink, víš co? Kolikrát týdně? Pardon, vám se. Trénink mám... tak já se snažím moc se nepřetrénovat, jo, protože to je ta největší chyba, co většinou zápasníci dělají, že prostě si snaží furt trénink, ale nemůžeš trénovat, když už je to prostě sere, jo. Uh-huh. Když už cítíš, že to tělo už jako nechce, jo, uh-huh, tak nemůžeš to úplně prostě na sílu a říkat, je to tyhle síla vůle, jo. Je kravina. Hlavně důležitý je, aby to tělo bylo v pohodě, aby se ti trénovat chtělo, ty musíš mít chuť, jo. Jo. A když týpek nějaký udělá 14 tréninkových jednotek za týden, já jich udělám 7, moje tělo bude odpočatý, budu v pohodě a budu mít ten hlad. Tam jde hlavně prostě v MMA o ten hlad, chuť vyhrát. A ano, samozřejmě je to o vůli, ale jako zase nemůžeš zbytečně moc trénovat, jo. Já s tím úplně souhlasím v tomhle, já si myslím, že je lepší jako trénovat třeba i každý den, ale na 60%, a ne prostě na 120%, jako aby se to tělo nemá být, jako samozřejmě tak, no. Před zápasem a takhle, taky to může být úplně jiný, že jo, věřím, že se úplně změní jako ta technika i toho tréninku a takhle. Ale myslím si, že prostě je blbost jako probudit se další den po tréninku a cítit to tělo, jak je prostě mrtvý. Jakože ve výsledku, když budu chodit i víckrát týdně a budu do toho hrávat míň jako procent, když to tak řeknu, tak budu mít natrénovat víc hodin, víc sebedisciplíny. Přesně, prostě musíš se v klidu vyspát a prostě nemůžeš jít spát zlomený jak vzduchovka, musíš být. Ty teda chodíš jako na ty tréninky, musíš se nějak motivovat, třeba se bavím hodně s fitnessákama, jak už to mají přesně jakože zvyk, tak prostě chodí a rádi tréninku. Já chci, mě baví se mlátit, já miluju štípanou, já jsem prostě takový street boy, jo. Já tyhle, kdybych mohl, tak se peru pořád, ve mně ten testosteron furt trošku tam ještě je, takže tyhle, já to mám rád, jo. Já se nemusím nějak motivovat, jo. Samozřejmě pustím si nějakou před tréninkem nějakou dobrou muziku a to, abych víš co, se trošku nakopnul, ale jinak já nepotřebuji motivaci, když tě to baví tě se brát, baví tě vlastně ten competition, jo, ta soutěž vlastně s tím tvým protivníkem a chceš být lepší než on, prostě jak být to klasický chlapský ten testosteron, yes, tak na co motivace, jo? Jako já vidím, jak každý u sebe třeba láme, když jsou nakopávače, první sáčky. Nakopávač si taky dám před nějakým kardiem, jo? Ale jinak prostě já mě baví se mlátit a já si myslím, že to ta motivace možná i je, víš, jakože když se ti do něčeho chce, tak je to motivace, a když se ti toho nechce a když do toho, tak to je ta sebedisciplína. A já si myslím, jakože vy to máte přesně, jak říkáš, že se rád mlátíš na tohle třeba, tak myslím, že když to využiješ v tom MMA, nebo že vidím to u spousty fighterů, že jsou pak hrozně jako pokorní a že jim to pomůže v tom osobním životě, víš, že vidějí tady tohle, mají ten určitý extrém, do to přesně jako
dají pryč a pak jsou schopní přehlídnout třeba i věci, které ostatní naštvou. Že mají ego jinde trošku. Hele, ta pokora je základ. Já si pamatuju dřív, rok zpátky, jsem byl trošku jiný než jsem teď. A musím říct, že spoustu věcí mě jako navedlo na trošku jako jinou cestu. Že jsem už takový víc umírněný, více krotím. A to, jak se chováš v osobním životě, potom reflektuje tvoje výkony v zápase, na tréninku. Ta hlava je 70%, zbytek se doladí na tréninku. Musíš to mít tady v pořádku. A jakmile tady seš bulletproof, neprůstřelný, tak prostě to je potom úplně o něčem jiném. No. Jak se byly ty trash talky a takhle, jak jsme se bavili, tak možná právě si myslím, že se spoustě lidem dostanou do hlavy pak, víš, tímhletím. Jo, ale jako já proti trash talku takhle nic nemám, ale musí to být v nějakým, musí to mít nějaký samozřejmě kodex, jo. Hmm. Nějaký morální hodnoty, morální zásady. A Jake Paul ne úplně, jestli ti něco říká. Říká, samozřejmě Jake Paul, to je zas řízek, jo, trošku, to je zase trošku o něčem jiným, jo, protože ta Amerika, tam je to trošku něco jiného, jo, musíš zase brát v potaz, že Amerika a Čechy, tam prostě v té Americe je to má to masovou sledovanost a tam se to dělá vyloženě pro cash, pro tu sledovanost, pro to pay-per-view, jo. Tady v Čechách je to takový jiný, no. Musíš to prostě cítit, jo. Jakmile to necítíš, tak to nemá cenu, nemůžeš to lámat na sílu samozřejmě, jo. Dělat něco, co nechceš. Je to zbytečný určitě, no, jako, jak říkáš, že to tam na ty oči a takhle, myslím si, že oni by se ani takhle třeba nechtěli chovat, Logan Paul a Jake Paul, jak prostě hází toaleťáky na ty oddělená a takhle, ale prostě jako vědí, že to přesně nažijeme ty prachy. Sleduješ Ilona Mariánka? Neřekl bych, že ho sledu, ale známe to. Slyšel si o něm, Já jako upřímně třeba Jakea Paula, Logana Paula jsem hrozně cením za to, jak prostě fakt dokážou vzít tu pozornost. Neříkám, že se mi líbí ten způsob, ale oni prostě vědí jak a ve výsledku prostě Logan Paul bude mít zápas s Mayweatherem, víš co, což je něco neskutečného. To jako souhlasím, ale ani nejde zase by mě zajímalo, já bych s tím úplně, já prostě ty moje morální zásady trošku, tam mám nějaký morální zásady, když si myslím, že jsem trošku chladnokrevnej, trochu paličatej, tak ty morální zásady, já bych s tím třeba úplně nedokázal jako v klidu žít. Rozumím. Kdybych prostě, víš co, do někoho takhle jel, beefoval, tak já bych pak seděl doma a říkal bych si, ty vole, nebylo to zbytečný. Stálo mi to za to, takže, určitě, no. Takže ono, jak říkám, to, jak se chováš, buď prostě v ringu, v osobním životě, ono se to všechno takhle prolíná a takhle to pak do sebe zapadá. Jo. Jako určitě, no. Určitě tam je strašný faktor toho, jak prostě přemýšlíš psychicky i jak na tebe společnost nahlíží a jak to máš nastavený ve výsledku. No. Já to pak přesně vím, třeba ten Jon Mariánek podle mě takový kluk není. Přesně to pak vidíš na tom jeho chování, jak jeho vlastně to pohltilo. On je prostě takovej možná šikovný editor, tady tohleto, tamhleto, ale strašně si hraje na něco, co není. Já ti říkám, není žádný zápasník. On každýho vyzývá, víš co, ale ty vole, on by dostal takový klepec, on prostě jako víš co, na jednu stranu respekt, že se právě, prostě právě tam dostal, že prostě měl ty koule na to, víš co, já jsem viděl i nějaký to video, jak tam říkal, jak se tam dostal a tohle respekt za tohleto, ale on prostě takovej není a je to na něm hrozně vidět, že on takovej není. Ale že se prostě snaží jít trošku v těch jeho, ano. Že se snaží být tady trošku takovej český Jake Paul, jo. Ale každá mince má samozřejmě dvě strany. Má tu sledovanost, má jí, ale tam jde o to přesně si uvědomit tím, co předáváš tomu publiku. Já myslím, že on si vzal přesně hraje roli, stejně jako u nás to hraje, třeba Fizi, Kajumi a takhle, jsou lidi, kteří jsou chytrý, vědí, že mají něco to hrát, ale jak říkáš, mají views, ale pak přesně, kdyby třeba chtěli něco prodat nebo něco, tak vlastně ty lidi nevěří. Nemají tam žádný reálný fans. Ale zase, jak říkám, prostě docela jako fakt respekt, ty videa si fakt umí editovat, jako, že ho vybral stolika lidí, to každý ať dělá, co umí nejlíp. Přesně tak. A ať se drží svého řemesla. Válčit na dvou frontách je strašně složitý, to je potřeba si uvědomit a jestli tady tohle z toho uvidí
Tak, ať si z toho taky něco vezme. Dostaneme to k němu jak? Ne, to jako, to jenom tady mluvím otevřeně, co si. Já myslím, samozřejmě můj názor nemusí být správný, nebo jako nemusí být správný, můžu se mýlit, ano, ale to je můj pohled na věc. Válčit na dvou frontách, jak říkám, je strašně složitý. Dvě věci dělat dobře, nebo jako dvě věci dělat na 100%, není prdel. Jo? Je to strašně těžký, takže na to je potřeba si dávat pozor. Jako myslím si, že to říkáš říct, konstruktivní kritikou, ne hejtem, takže... Ne, takže já říkám, jako to jako cením, jo, za to, právě, to, takže... to jako, co umí, asi fakt, já jsem nikdy videa needitoval, nevím, ale víš co, on taky asi nikdy jako nezápasil jako já. Jasně, no. Takže víš co, cením za to, a zase na druhou stranu ten face, jo, musí to být furt stejný, pořád stejný, ať se to vypne, musí být furt stejný, jo, tak, nemůže to furt být. Vole, hate. Fakt čumět. Je to fakt, už jsme jako, dejme tomu, nerad říkám, jsme v generaci a takhle v době nebo tohleto, ale prostě ten, už je vidět skrze ten bullshit, to fake it till you make it prostě už nefunguje. Ty lidi prostě vidíš, jsou odhalený tak nějak, když hrajou nějakou roli, tak prostě vidíš, jestli to fakeuje nebo ne. Takže fakt autenticita a tohleto si myslím, že je teďko nejdůležitější. Každopádně máme posledních pár minut, si říkal 20 minut, ještě nechci zdržovat, ale ještě mě zajímá. Právě zase z pozice lajka úplně, kdo je Ondřej Novotný ve výsledku, co znamená pro MMA, co? Moderátor. Protože já si myslím, že spousta lidí má jako let's get ready to rumble a to je všechno více, jakože ne. Je to jedeme bomby, ale mohl bych začít říkat jedeme brichta bomby. Brichta. Ne. Je to podle mě skvělý obchodník. Kdo vám vlastně jako dává zápasy, nebo je to promotér? Matchmaker, promotér, majitel, spolumajitel organizace Octagon MMA a myslím si, že umí fakt skvěle prodat to, co dělá. Rozhodně, no. Jako... Každý, jak říkám, každý, ať si drží svýho řemesla, to, co on umí, to je potom, víš co, když budu dobrý kuchař, tak víš co, a pak najednou začnu, víš co, dělat IT, jo. Tak to neznamená, víš co, že jsem byl dobrý kuchař, budu ty vole povinný, budu třeba dobrý ajťák, jo, nebo jsem dobrý kuchař, potom, že budu nějaký třeba jako dobrý číšník, já nevím, víš co, ale jako každý musí pochopit podstatu té věci a to je přesně ono. Já jsem jako kvalitní, myslím si, že kvalitně mý zápasník a jsem dobrý striker a nemůžu to začít lámat přes koleno a začít prostě ty vole najednou dolovat ten grappling, jo, říkat ty vole, začít házet lidi na zem, ty vole motat, snažit se je tam zmotat, to ne. To třeba Vojto Barbory, který jako asi na tu zem úplný expert tady, to je mistr, který, když jsem viděl jako jeho zápas, co on tam předvádí, víš co, tak taky, to je, nemůžu se snažit být na zemi Vojto Barbory, jo. Já musím být prostě v postoji, ty vole, jako Conor McGregor. Každý má svoje, no. Jako. Ano, souhlasím, přesně tak. Jako říkáš, já jsem třeba hodně velký zastánce toho, jak lidi říkají, hele, máš nějakou slabinu, dvakrát na ní pracuji. Já si myslím, že to, ne, než by to nebylo úplně správně, ale že každý máme spíš ty talenty a na těch bych měl dvakrát. Odstranit tu chybu, ale víš co, nezačít nějak jako zase do hloubky v tom začít pracovat. Soustředit se na ty talenty je podle mě důležitější, než jako snažit se pilovat ty slabiny. Souhlasím, je to tak, ano. Je to něco, co navíc i tomu člověku psychicky pomůže a pak vidí, že je na tom líp a tohle tomu opravdu jde. Nesnažit se, jako občas třeba já jsem přišel na to, vždycky jsem chtěl být lídr a tohle a myslím si, že pro mě by daleko třeba bylo lepší být někde ten šestej. Jenom to je zase ta pohádka toho ega, jak všichni chtějí tohleto a tohleto a chtějí být nejlepší v tomhle a neuvědomují si. Když jsi nenarodil jako vůdce, tak se nemůže snažit každý být vůdce. Přesně tak. Ještě mám tu otázku takovou na tebe jenom, na tělo, nebo spíš na tu psychiku zase. Třeba já jsem slyšel, že to by se jako minimálně dvakrát už změnili soupeři těsně před zápasem, skoro dokonce jako několik hodin nebo den třeba. Jestli to fakt jako, jestli vidíš v tom nějaký rozdíl, pak jako připravuješ se na to úplně? Je to prostě nepříjemný, jo, to je celý, ale já jsem, je to prostě akorát nepříjemný, jo, a na hovno. Takhle, no, to je... Jako myslíš, že má výhodu ten druhej? Ne, šance jsou furt vyrovnaný, no. Prostě to MMA, šance jsou vždycky 50-50, to říkám já, protože to tak prostě je. Je to sport, může stát úplně cokoliv, a když se jako změní soupeř, tak se prostě nedá nic dělat, jo. To můžeš říct, hele, já na to kašlu, ale to neřekne, že jo, když prostě máš nějakou čest, jo.
Jak chceš to dokázat i sobě, no, jakože výsledku. Přesně to je asi to hlavní, no. Ano. Jako, mně se prostě jako líbí ten tvůj přístup, no. Ty jsi vlastně říkali cheat day every day, že prostě fakt ten život žiješ. Cheat day every day? Jsem slyšel v tom právě rozhovoru Ondřeje toho, s Ondřejem. Jo, to jsem říkal, no, ale tak to já ne. Jsem, počkej, to já zase jako dřív, protože to jsem říkal, mně se nehnula váha, já jsem měl 77-78 kilo. To vlastně říkal o tom věku, no. Musím žrát, ty vole, jak jsem chtěl, bylo mi to fakt uprdele. Teďka najednou, já nevím, fakt, ty vole, jestli jsem měl opouštěnou pubertu nebo co, ale já prostě mě vystřelila váha a měl jsem ty snad i 88-89 kilo jsem měl najednou. Mě říkal, ty krávo, tak to asi ne, protože pak najednou prostě schazování zpátky do té 70, to bylo strašný, to je fakt, mě nebaví zápasit kvůli té váze, protože to jsou prostě muka, to kdo to nezažil, to si nedokáže představit. To je, a každý pak říká, váha šla v pohodě, to jsou keci, váha vždycky jde úplně špatně, pomalu, na hovno, a nechce se ti do toho, protože to je... Je to spíš o té stravě, jako o tom... O té stravě, prostě víš co, tou stravou něco stáhneš, ale víš co, zase musíš mít energii na trénink, jo, to prostě poslední kila se dělají ty den před zápasem, jo, já v den před zápasem schazuju 5-6 kilo a to, když ležíš v té vaně, a teď, pardon, co omlouvám, a teď prostě shoutout mýmu bráchovi Vitalimu, který tyhle tohle se mnou prostě zažívá, podstupuje a že mi fakt pomáhá, že já prostě lehnu do vany, ležím tam a už chci vylíst a on mě prostě drží, že ještě minutu, ty vole, vydrž to. Já jsem fakt úplně v prdeli, už prostě říkám, ty vole, už to nedám, teď už tam ležíš, pak mě jenom takhle zvedne, jak už prostě mám 70 kg, tak mě zvedne, chytne za ramena, vezme, no, hodí mě takhle do takový mini sauny a tam prostě dalších 15 minut a to prostě už normálně cítíš jak dementní, že jo, to jako není fakt sranda, kdo to nezažil, v životě to nepochopí, jak to zápasení je v tomhle sportu strašně složitý. To za mě prostě box a MMA a kickbox, box a kickbox jsou podle mě jako nejtěžší sporty a potom je MMA, protože prostě v kickboxu dostáváš mnohem víc ran než v MMA, jo. V MMA dostaneš bombu, na zemi tě trochu dobije, ale podívej se na box, jo. Tam prostě dostaneš bombu, máš 10 vteřin, vstane a zase dostáváš bomby. To je prostě, já mám hrozný respekt těm postojářským disciplínám, proto je taky rád dělám, protože jsem taky na nich začínal a vím, jak je to tvrdý. Na zemi si odpočineš, jo, hodíš ho na zem, chvíli jsi tam. Mazlíš a trošku si odpočneš, vstaneš, jo. Sice ty malý rukavice to vypadá, ale většinou prostě, když pak dostaneš pecku, lehneš, tak je to lepší, než prostě, když dostaneš pecku, vstaneš, zase dostáváš pecky. Přes mozku prostě, je to neskutečný podá proti v tom sportu, myslím, třeba pro děti, jakože i pro děti v tom, že jak se do toho ženou, a jak takhle, jako myslím si, že je to správný sport, třeba zase řeknu blbě pro tuhle generaci, protože tam je jakože jasná prohra a výhra. Že to ve spoustě sportů teďko není, že prostě se dávají takový jenom trofeje za to, že se někdo účastnil třeba. To je chyba. Ale... Ty musíš prostě chtít vyhrát, ty musíš vole být rvavý, jo, jinak když budeš takový jako chcípáček, víš co se spokojí se čtvrtým místem, tak vy všechno, tak jako, tak se to pak i promítne, víš, jako budeš chodit do práce a uděláš půlku práce a řekneš šéfovi, hele, sorry, vole, udělal jsem půlku, musíš být spokojený, musíš prostě jít na 100%, ty musíš být prostě hlavně se sebou spokojený, to je nejdůležitější, být se sebou spokojený. Je to tak, no. Jako ta disciplína tam bude hrozně důležitá a i díky těm sociálním médiím a tohle to, no, že fakt jako se hodně srovnávají děti. A to asi není úplně dobře, no. Ještě navíc, když prostě vidějí třeba tebe, přesně prostě vidějí, že si řeknou, hele, ten chodí jednou za týden posilovat, víš, a teď pak dá bombu a tohle, mají představu úplně iluzi o tom světě jinou, že by to měli mít instantně hned tohleto a nevidějí v tom. Práce tvrdá dřina. Je to prostě, je to tak. Stojí za vším. Úplně jako každý člověk, který jste někde viděl. No, znám pár z mů. Stane se, ale nevydřej tam. Souhlasím. Přesně prostě tak. Klíč je prostě vydržet. Je to tak. Finální otázka. Zeptám se tě, jestli nevíš, jestli dneska bude pršet, protože jsi říkal, že... Prší, kámo.
Tak dobře, no, tak jsem zeptal oběr, ale říkal si, že vlastně jsi měl těžký zranění, který já jsem se snažil hledat, když jsi měl nohu jako hokejku a měl si hřebík, jo, nebo šroub, nebo jak to, a že cítíš od té doby jako starší lidi občas, ne, změny počasí. Jako zdá se, vstanu a občas cítím fakt jako třeba tlak v té noze. To si nedokážu třeba právě vůbec představit. No, jako, je to, jako víš co, někdy je to na hovno. Jakože když to ale... řekneš, že člověk víš, takhle jako mladý, když si řekneš. Fakt to také cítím to, no, jak jsem měl fakt jako složitý zranění, komplikovaný docela, tak jako cítím občas, že občas ta noha jako udělá, říkám si, já mrak, bude pršet. Tak já super schopnost trošku, no. Jako... No, ale chtěl bych lepší super schopnost. Rozumím. Jako já bych se hlavně bál po tom zranění vždycky jít zpátky do toho ringu, to si myslím, že pro mě bylo nejtěžší. Máš to tady úplně jako z hlavy pryč? Já ta noha kope ještě líp než předtím. Je prostě nasraná a prostě chce... A jak jsi někde měl právě nic zlomenýho, nebo jako měl jsem v 10 letech a to už si nepamatuju. To buď rád, to poděkuj Bohu, to může být jedině rád, že si ještě neměl nic zlomenýho podání. Já místo Bohu poděkuju tobě za dnešní podcast, za interview a takhle. Doufám, že jsi se zbavil jako já, protože myslím, že jsme probrali témata, které třeba občas neprobíráš. Ano, ano. A já děkuju vám, že jste to poslouchali. Řekněte mi, koho byste třeba chtěli slyšet příště a myslím, že s Lem se ještě uvidíme. Každopádně díky moc za poslech, ale vám taky rozloučí. Taky vám děkuju, kdybyste chtěli jedné, tak na Clubhouse občas od 8 hodin dělám takový session, kde odpovídám na různé otázky, dotazy a bez ostychu se můžete zeptat na co chcete a vám povím na všechno. Kdo se mi líbí, kdo se mi líbí. Perfektní. Děkuji moc. Vidíme se, slyšíme se příště. Zatím. Děkuju. Perfektní. Dobrý. Já myslím, že to ještě skvěle. Šlo to dobře. Děkuju moc. Já děkuju.